Ve videu jsem zcela zapomněl zmínit, že mám krásnou soutěž. Od Playmana jsem dostal 3 standardní edice Might and Magic Heroes 7 a zároveň 3x tričko. Takže pokud se chcete zúčastnit této soutěže, tak stačí napsat do komentářů, proč je Necropolis nejlepší. Všichni víme, že Necropolis je nejlepší, stačí, když to napíšete, Necropolis je nejlepší, protože dadadadadada. Výherci budou vylosováni 29. v úterý. Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je to na Might and Magic Heroes 7 Collector's Edition samozřejmě. Tuhle tu edici jsem obdržel od Playmana, což znamená, že ji mám dřív než vyjde. Haha, což je úplně super. Takže tam můžu udělat takovýhle krásný pre-unboxing a můžete vidět, co se vlastně v tom nachází pořádně. Z čehož mám fakt velkou radost, protože tohle se mi často nestává a je to úplně super. Jak vidíte v základním obalu, tak tady můžete vidět vlastně na tom, se mi líbí, že jsou tady značky těch různých vlastně stran, kterých tady máme samozřejmě 6. Nejdůležitější Necropolis, protože ty jsou nejúžasnější a tak. Takže můžu sundat tady víko, což je taky, tady se nachází teprve logo, což mi přijde divný, že není normálně uvedený na předu krabice. Což třeba způsobilo to, že můj kámoš si myslel, že tohleto je syndiket. Což není, fakt. Je to mnohem sčít. A tady se otevírají dvířka, což je takový standardní teďka u Ubisoft her. Kdy se člověk takhle otevře to, koukneme se samozřejmě na tohleto později, teďka koukneme na ty dárečky tady. Takže, první věc, co máme obálku, já předpokládám, že v ní bude litografie, která zase je celkem standardní v tuhletu chvíli u her od Ubisoftu. Ano, tak tady máme, jak víceméně by to mělo fungovat asi, strategie. Takže prostě lidi a orkové tyho se baví u toho u stolu. A tady máme krásný obrázek jednoho z měst, tady elfských. Dobře. No i tady máme dál kartičky, což vypadají zajímavě už od základu, protože nejsou, řekněme, takových těch klasických rozměrů, což čím myslím, že prostě vypadá to, že jsou klasických 52, ale takový víc starot styl, řekněme. Tak já to tady opatrně otevřu, protože já si fakt nechci poškodit ten obal. Jedná se tedy vlastně o takové tartové karty, ke kterým je podle všeho speciální ještě hra, tady jsou uvedená pravidla. Takže můžeme se dozvědět, jak teda máme hrát. Což je rozhodně zajímavý, co se mi líbí, podobně jako to bylo u Total War, tuším, kde vlastně k samotné hře mám ještě další hru, kterou můžete hrát takhle s kamarádama. To znamená, že když zrovna hrajete Might and Magic Heroes 7, tak můžete hrát s vlastníma kamarádama Might and Magic Heroes 7 tarotovou karetní hru. A jsou opravdu pěkné, zase jedná se vlastně o jako kvalitní karty, já totiž jsem na tohleto docela, jak bych to řekl, jsem na tohle docela zatížený, protože já nemám rád takový ty papírové karty. A prostě když je karta, tak musí být prostě flexibilní a tak a musí se s ní dobře zacházet. A tady tohleto jsou naštěstí ty karty, s kterými se dobře zachází. Takže já to vrátím zpátky do balení, abych žádnou nestratil, protože to je jenom otázka času. Další věc, kterou tady máme, je tady artbook. A já se musím přiznat, že já už jsem se na to koukal, protože jakmile mi tahle ta edice přišla, jak jsem věděl, že nestíhám udělat unboxing hned v ten moment, takže jsem se jen tak koukal prostě sám za sebe. Tenhle ten artbook je, řekněme, trochu skromně řešený, a to myslím tím, že se nesnaží prostě rvát moc věcí na sebe a tak, že spíš je to pěkně segmentovaný, takže můžete vidět vlastně, jak se pořádně dělali, jak potvůrky, tak jak se dělali městečka. A zároveň tady vidět Stronghold třeba, tak tady máme i hrdiny. Vlastně jednotlivý, který byly designovaný. To jsem se ani nemyslel, že si dali teda takovou práci s tím designováním těch hrdinů, ale... Necropolis, to je samozřejmě základ. Ty jsou nejlepší, řekněme si upřímně. Creatures, pavouci, tyjo, já se tak těším na ty Necropolis. To bylo tak super. A pak samozřejmě portréty tam jsou, teda uvedený. A další věc, kterou vylovím, je... nechci vylovit ještě hru, aj. Tak, je tady originální soundtrack samozřejmě, s 20 skladbama. Inferno Team, je tady samozřejmě Necropolis Team, hnedka jak ho najdu, počkejte. Tady určitě bude Necropolis, no bude hrát v pozadí, jako to věřte tomu, že bude hrát v pozadí Necropolis Team. Dobře, a tady máme samotnou hru teda, na kterou se kouknu, co obsahuje v tom, jestli tady máme nějaký zajímavý další bonusy a tak. Samozřejmě vlastně ve sběratelské edici člověk narazí na těch věcí mnohem víc, že kolikrát se to ani nedá pořádně popsat, co všechno je. Zase, musím se vyjádřit svým klasickým způsobem. Mrzí mě, že to není Steelbook. Mrzí mě, že to není Steelbook. Věděl jsem, že to nebude Steelbook, ale stejně mě to mrzí. A tady máme vlastně jenom takový ten základní manuálek, který nám popisuje, co se dá, co se nedá dělat. Jenom takový ty pro ty úplný začátečníky. Dobře, a to tady je rosto.
a additional in-game content. Je tady exkluzivní Hero Solmir a jedna z scenario map, takže to. Což teda musím říct, je jedna scenario map, což znamená, že tam je takový ten další scénář. Mně nikdy nepřišlo, že Heroesky by jich měli málo. Jako, to je taková ta věc, že Heroes, ať už to byly prostě trojky, čtyřky, pětky nebo jakýkoliv, vždycky měli spoustu scénářů. A navíc jsou otevřený komunitě ve většině případů, což znamená, že je možnost, jak sehnat další mapy do toho a tak. Takže nikdy bych neřekl, že byl problém, že by bylo málo map a že by bylo málo věcí, které hrát. Dobře, aťka vytáhneme teda naší sošku, což vyjádřím se k tomu takhle. Mrzí mě samozřejmě, a to se nemůžu zbavit, prostě mě mrzí, že tohle to není Necropolis. Jakože to je, protože Necropolis jsou nejlepší. Jako já se na tom trvám prostě. A já mám pocit, že i kdyby se prostě dalo nějaký hlasování, tak by Necropolis vyhrálo prostě v oblíbenosti. Takže je to takový blbý, že tady máme nějakýho člověka, či co to je. Místo toho, aby jsme tady měli krásného nějakého Death Knighta. Podle mě to by bylo prostě mnohem lepší, ale hold, to jsou ty nepoučitelný. Prostě lidi preferují lidi z nějakého důvodu, jako když se tohle to dělá. A tady máme ještě to, tady máme ještě helmu, kterou evidentně budu muset na něco napíchnout. Jak je tam přidělaná, já se bojím, abych něco neuroval přirozeně. Protože, je tam jenom takhle daná. A helmu vrazíme, helmu vrazíme asi místo hlavičky. A hnedka je hezčí. Sakra. Zales. Dobře, už to tam mám. To trochu stuhá, ale to. Máme hlavičku tedyho, což je namazaná nějakou vazelínou. Jedná se vlastně o takovou tu, řekněme, klasickou Ubisoft sošku. Pokud máte nějakou vlastně sběratelskou edici od nich, tak už jste s tím docela seznámený, což znamená pěkný detaily, pěkně malované, ale nemá to váhu, je to plast klasický, ale říkám, na police tohle vypadá vždycky dobře, hlavně na tom. Zároveň co se mi líbí, že ten plast je měkej, takže jako měkej v tom ohledu, že se vám nezlomí, takže že by tam došlo k nějakému zlomení jenom tím, že prostě omylem do toho trochu víc narazíte. Tady možná tak maximálně ten vršek. A jinak pěkné detaily, samozřejmě parohy. To se mi líbí, že vždycky je to, že mají krásnou texturu, například vlastně tady v této kroužkové zbroji části. Jako není to prostě jenom natřený tím, ale je to hezky do detailů udělaný. A zároveň i tady má pěkně navlečené vlastně ten armor tady. To až překvapivě, že ty části jsou pohyblivé, že to prostě nevzali nějaký jeden odlitek. A evidentně to muselo být dávaný dohromady. Což oceňuju to, že si s tím takhle dali tu, řekněme, práci v tomhle ohledu. Protože to mohli dát prostě jednoduchý nějaký jeden odlitek a říct prostě toto je ono. A přitom ne. Dělali pěknou práci v tomhle ohledu. Samozřejmě krev ta je nutná. Ještě je nezaschlá, ještě čerstvá. Evidentně vyhrává. Tady sundáme hlavičku zase pro změnu. Hlavičky dvě. Skvělý. Takže já tady vrátím tuhletu, která tam jde mnohem jednodušší způsobem nasadit, než ta předchozí. Takže tohleto je teda Might and Magic Heroes 7 edice. Těším se na tu hru, protože z toho, co jsem měl šanci teda mluvit, tak o tom, co jsem měl šanci teda si promluvit s lidma z Ubisoftu a vidět to vlastně v tom Polsku, tak z toho jsem fakt nadšenej a bude to určitě super. Jinak tohleto všechno je momentálně ještě furt dostupné jako předobjednávce, co znamená, že můžete získat ty předobjednávkové bonusy, o kterých jsem dělal video tady. A můžete se kouknout. Já si myslím, že docela fakt pěkná edice. Je to vlastně taková první velká edice teda pro mě, aspoň z her, na který jsem se fakt těším tohoto roku. A je to dobrý začátek. Takže děkuju za vaši pozornost a zatím se mějte. Čau!